Čau čau, chceš si už odmala vytvořit hru a nevíš jak na to? Tak tenhle kurz je přímo pro tebe. Spolu si v Unity vytvoříme Tower Defense hru a naučíme se používat celé vývojové prostředí Unity. Začneme od základu, to jsou to herní objekty a projdeme si hierarchii, transformy, prefaby, asety, všechno. A nakonec si hru dokonce vyexportujeme na Android, takže ji pak budeš moct ukázat kamarádům a zahrát si ji sám. V samotné hře budeš střílet UFA pomocí svých věží. Unity je vývojové prostředí, ve kterém byla vytvořena tahle hra a dokonce i tahle ta hra a mnoho dalších. Je to skvělá platforma pro vytváření komplexních světů, scénářů, příběhů anebo krásných vizuálních efektů. Na konci kurzu budeš mít projekt, který bude vypadat nějak takto. Bude plný objektů, plný skriptů a taky plný levelů a zvuků. Všechno si spolu vytvoříme, není se čeho bát a ten proces bude velice příjemný. Pojď se mnou na cestu herním vývojem a vyrob si svou vězněnou hru. Těším se na tebe. Zatím. Čau čau.